Polož ho. Polož toho střelce. A o něj vležme opří krále. Král padá. Ještě neleží, ještě nedopadl, ale už se kácí. Symbolika hnícího království je nyní více než jasná. Čekáme. Hyperbolická elipsa. To je přesně to, jak se mi kroutí vlasy. Byl pozdní večer 1. máj. A večerní máj byl lásky čas. B. A Hrdličin zval ku lásce hlas. Co to je? C. Ne, to je A1. Co se budeme jako brát teďka, nebo jak bys si to představoval? Tohle máte ode mě dneska všechno gratis. Šňupejte, žerte a kombinujte. Nám se líbí narážet stále do toho samého místa. Svítíme sami sobě a sobě navzájem. Jsme jedna velká noční můra, prahnoucí po světle, u kterého se všichni společně, ale zároveň úplně sami sejdeme.